Fifinko, tu čepici dolů. Pojďme, no, pojďme. Jdeme kopat. Krát nám to tam s těma lářema, trošku ty řemeslníci, viď? Počkej, to bylo s nářema? No. Jo, to byla darda. Jim to byla darda. Cviť? Pojďte! Hele. Dobrejme se, dobrejme se! Dám obranu. Krásný, pojď znova! Tak, výborně! Koukám, Ondro, tady vpravo máš, jo? Ondro, pozor, jo? Pojď, Ondro! Ondro, bakla, vpráno! Dobře, dáme! Dobře, Oši, to je ono! Marku, krásný, hezký agrátko, hezký kusí. Luboši, krásná ty dávko. Výborně, jde to dál, jde to chudá. Bojuj, dobře, Šimon, dobře. Dám si půl čas, ale. Bojuj, bojuj. 10. Tak, Šimon, si veme. To bylo. Tvoje, já jsem mu to dal. Šimon, no. Tak to upravně. Na zem, Štěpo. Bojuj, bojuj. Tak, Šimon, má to. To jenom ale zavřeš. Musíš sehnout, Štěpo, zdaleko. Tak, Ondro, my jsme tam, jo? Ondro, tady. Nebo nebo hráč. Hrážu sebe, hráče. Tak, pěkně uní. Tak, nevadí, Štěpo. Koukej, zase. Pozor, Ondro, Ondro. Tady vystřel, vystřel. Proti, Ježiši. Dobře, Agátko, dobře, hezký Luboši, koukám zase po hráči. Tady, Šimone. Marku, Luboš, Luboš, na střelu. Teď, a vystřel. Proti, proti, Šimo. Krásná. Marku, krásný. Tak boj, Honzo, Honzo, zkus to. Tak, zůstaň, tak. Máme, že to vykazenku, co tě to dál. Honzí, dozadu, pojď, dozadu, Honzí. Daníku, nebo předu, teď. Marek, pojď, Máro, pojď. Po, neboj se. Dobře. Hezky, hezky, Agátko, Míro, Marku, výborný, Lubošu, pojďte. Tak, Dane, Dane, kapitána. Dobře. Tak, koukej, už po míči zase, koukej. Dostřeli, dobře, dobře, Dane. Hezky. To, dobře. Roh, roh, krásný. Krásný zákrok, Dane. Už koukej po hráči, Honziku. Dopředu, vyběhni. Dopředu. Luboš, Luboš na střelu. Tak, tam. A proti, proti, jeboj se. Tak, pojď ještě. Pojď, proti. Dobře, Míra, výborný. Pojďte, Blatná, střídáme všichni čtyři. Pojďte, obrana. Dáme na míč. A jeden. Dobře, Tomášku. Nabírek. Výborně. FIFA. FIFO. Honzíku vzadu, jo? Jirka, zvedni hlavu. Tady, Honzo. Pojď, Jirka, pojď. Jirka v klidu, podívej si kličku. Poleně, poleně, krásný. Dobře. Pojď tam, ty tam pojď. Anečka, vystřel si. Bojuj, bojuj, Kubo. Pífa, vystřel, vystřel. Dobře, krásný. Honzí, Honzí. Tak, těle. Ještě. Tak, dopředíme znova hráče. Pífa, pojď. Sám si. Jirko, top. Krásný, Jirko. Nádhera, Jirko. Krásný, pojď znova, pojď. Jirko, krásný. Koukej už zase po hráči, Honzo. FIFA. Filipo, naběhni mu tam, vystřel. FIFA chce míč, FIFA, pracuj a na střelu. Dobře, FIFO, Jirko, krásný. Jirko, zůstaň, poslední, jo? Jirka na střelu, Jirka na střelu, hop! Pojď, Jirko, vystřelí. Pojď dopředu, dopředu, to. Dobře to bylo, výborně všichni, Tomáši krásný. Aneška, Aneško, chtěj míč. Pracuj si to. Pojď proti, pojď proti. Sám pojď. Pojď, pojď, přidaj. Sami, v klidu. Jirko, v klidu. Jirko, musíš. Jirko, hráče. FIFA, hráče. Nechoď pryč, FIFO, on tě přijde, kam tam lezeš? FIFO, kde ho máš? Tam máš hráče, tu nevidku, to nevidíš. Jdu házi, jo? Tak zkus vystřet.
Pana Tomášiho teď. Tomášku, škoda, nevadí. Pojď dozadu. Tady, jo, pravda. Levýho obránce. Jirko, vystaň, vystaň, musí přijít. Tam Jirko, Jirko, zpátky. Pojď kousek dál. Pojď, černá. Doprava, doprava. Pojď se za hlavu. Tak, hraj. Pojď přednější, přednější. Bojuj, bojuj, Štěpo. Nestuj mi. Záda. Sám, Ondro, v klidu. Pojď, zkuste, Štěpo. Ještě. Dobře, Niko. A vystřel, Niko, vystřel. Vystřel. Krásný. Ještě bojuj, bojuj. Dobře, výborně. A zpátky. Mluvte na sebe, obránci. FIFA, mluv Jirko. Mluvte na sebe. Tak, Štěpo, poper se, jsi daleko. Tak, Šimon si veme. Šimon má dno. Obsadíme. Pojď, FIFA, pojď s ní, FIFA. Ale jsem ještě po koleně. Pojď. Ne, Šimone. FIFA, musíš. Ne, Štěpo. Tak, a už se zase. Zavide, jde, kamaráče modrýho. FIFA, pojď do strany, pojď tam do strany. Aneška, zkus Anešku. Šimone, za tebou vzadu je. Tak. Zrně, jo? Tak zrovna, ale... Davide, poslouchej pánu rozhodčího zrůnka. Aha. Zasaďte si hráče. Šimone, Šimon Lacina, tady do Praze. Pojď. Teď pojď, Štěpo, neboj se. Souvej, Šimo. Souvej. Ondro, pojď ještě. Souvej, Ondro. Dobře, Jirko, dobře, krásný. Koukej už zase po hráči, už se hraje, soustřeď se. Pojďte, připraví se další útok a obrana. Útok a obrana, kde je útok, Matýsek, Matýsek. Zkusím. Štěpo, Štěpo, u něj. Já jsem pravda. Chlapi, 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 a vystřel! A Gáto přitláč! Aneško teda! Pojď, Kurko! Fifo, Fifo, vlevo ho máš! Štěpo, pojď blíž! A vystřel! Jirko! Aneška! Aneška! Dobře! Výborně, pojďte, střídáme blatná, všichni čtyři, pojďte! Krásný! A, Ondro, Ondro, tak! Udělej si ho! Jej, pojď! Je za tebou, Míra, odzadu, jo? Pojď tam! A ještě si to vrát. Míra, musíš, musíš. Pak máš tady, Ondro, hráče, jo? Matýsek, Matýsek, jenom sám. Krásný. Matýsko, dej gola. Krásně, Matýs, nádhera. Dobře, Míra. Výborně, kluci, znova. Nádhera. Míro, krásná přidávka. Matýsku, jdi dopředu, vem si tam, tak. Dobře, Luboši. Obsaď. A rozhodně se, hele. Pojď dopředu. Jdi dopředu, dopředu. Tak, pojď, zkus to. Dobře, Davide, Lubo. Ale, Míra, rychle, ale. Honzíku. Pojď, co? Honzíku, složka. Jdu, Davide, jdu do hodinu. Krásný, Davide, nádhera. Jdi po něm. Honzíku, jde tady za tebou. Pojď už, pojď už si tady. Koukej, okay, už je to z tvojí strany. Do branky, Mate, do branky. Brankářovi, Matýsku, Brankářovi. Šup. Matés, běhej tam, šup. Tady, jeden u něj. Takuba, jeden z vás dobře. Výborně, němu. Podobně. Dobře, výborně. Na lejny, jo, vem si zase lejnu. Tak, už si koukám, abych mohl hrát, abych tu sebou. Tak, zkusit to pnout. Pojď, tady, tady, Matýsku, fejtlu, Matýsku, vystřel. Matýs, vystřel, jo? Tak, kluci, teď se musíme mu hejnout, aby měl to přijít, musíme se hejnout. Tak, koukám po hráči. Honzíku! Matas, pojď si pro míč, oba Matasové, pojďte si pro míč. A nepůj ho. A jdi! A znova, dlouhej. Jdi, Matas, jdi! Dobře, výborně, oba, krásný. Chceme míč, Míro, jo? Chceme míč. Tak,
Nabídni se mu Honzo, tak pojď před hráče, pojď! Dobře, vidíte! Krásný Davidku! Dobře, dobrý, dobrý. Do země. Hráči, Kuba k jednomu, Honza k druhému. Pomoz, pomoz! Krás, už tam máš bej! A hned do toho! Dobře, jdu, dáme, jdu, dáme, jdu, dáme, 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 a už na ní, už tam naběhni a jim to nebude. Pojď mu na lejnu, to nesmíš přeskročit, tak. Každý modrý, každý. Agi. Tak. A znova. To trochu slyška mezi ně. Tam jdou ty díry. Dobře, Fifo. Franka, dobře, Fifo. A obsadíme, jo? Jirko, osmičku. Tak, zkusíme přihrát červenýmu. Marku, co? Tak. Merci. A chceme mít. A vystřel. Mára, výborný. Marku. Mára. Nic se neděje. Nic se neděje. A znova. Agi, znova. Jirko, v klidu. V klidu, Jirko, zase to svoje. To svoje, co umíš. Agátka, zkusí. Dobře, Jirko. Ondro. Ondro. Pojď, Jirko. Furt. Dobře, a vystřel. Zopředu uběhnou Štěpo Perse. Dobře, Marku, Jirka, výborný. Štěpo, Fifo, pojď. Štěpo, Štěpo. Klidu, nebojíme se. A pojď zase proti Štěpo, hned. A Dátko, jsi skovala za hráče, musíš běhat. Nedej mu ten čas, aby si to moc pracoval. Agi, Agi. Neboj se, tak, pojď po lejně. Jdu, Davide, seber si ho, Štěpo, to je hrozně daleko. Výborně, Davidku, pojď tomu. Pojď. A už tam vyběhni, ať to nerozně dále. Co jsi udělal? Tak, a už půjď, Štěpo, hned. Dej to, dej to. Hraj, hraj, půjď, Šimone. Ondro, ty musíš. To je, za čudlu. Ondro, Ondro, nebuj se do toho kopnu, když jsi chlap jako hora. Štěpo. Štěpo, musíš od hráče. Zastav to, hraj. Jirko hází, Marek je tam sám. Jirka hází. Šimon, Mandl si veme. Do čeho? Ne, Mandl. Jirko, otoče. Štěpo, musíš od hráče. Od hráče, stojíš za ním. Tak, a teď to udrž, klidu. Na co si střeli. Jirko, hraj. Rajpůl! Filipovi! Tak, a ty jdi! Napadej, Štěpo! Doprava půjte! Musí to poleně! Hned, ještě! Agi, jsi za hráčem! Agi, jsi skovaná! Ještě bojuj! Jste dva na něj! Pojď máru do lejnému! Dobře! Ondro, co vás? Ondro, zaber! Ještě! Agi, připrav se to na lepku! Čas, jasný! A pojď po lejně, pojď! Běž! Vyhráš, Jirko, nevadí, dobře. Šimone, a ty doprava, ať si nerozehraje. Tak, vystřel. To musíš, dílej. Jo. To nevadí. Super, vystřídáme, pojď, jo. Nevadí. Davidku. Jo, rozehrávka. A bojujem dál. Davčo. Do strany, jo. Pojď, Máro. Nekubo. Máro, nahrávejte si. Tak, Filip. Hned do míče, hned do míče. Máme boj se, neboj se, Kubo. Dani, bojuj. Dobře, Dani, dobře. Jdu za Honzu, jde vykopnout, jo? Fifo, kde ho máš? Kde ho máš? Jdi, Agátko, jdi! Fifo, znova, dobře. A nahoru, znova! Na Jirkovo, on tě přijde hráč. Jirko, stoj, on tě přijde. Fifa hlavou. Dobře, Jirko, hazem! Jo, si bej vepředu, tak bojuj! Ruka. A doprava jeden hned, hráči! Jeden tří hráči! Filipa tam máš! Na zem! Jirko, zapsám! Pojď, Jirko, pojď, musíš! A couváme, couváme!
Druhá strana taky, pozor. A Marek, Marek! Pojď Honzo, bojuj! Tak, bojuj. Marek! Půjď za ní. Ještě Kuba, dej to! Dane, pojď! Za ní musíš ty, kopni do toho. Agi! Bez čela! Z doleva, pojď, zkus na Honzíka poštu, Dane. Honzíku, před hráčem musíš. Před hráčem, před něj. Před něj. Honzíku! Honzíku, jsi daleko za ní. Před něj, sem. Pojďte, Kubo. Honzík, Honzík, tak to nepřihraje. Sedni, a pak to udržet. Sedni, Honzíku. Pojď blíž, Honzík, pojď blíž. Pojď blíž. Tak. A teď pojď, teď jsem ve. Jdu, perse. Jeden, jdu se. FIFA napadej. A já pojď. Hadak je tam. Kubo, druhá strana, druhá strana. Klidu! Marek, Marek! Tak, Kubíku, teď se poper o ten míč. Pozor na té straně. A Gant to podělá! Neboj se! Neboj se! Tak je máš to na levou! Jo! Vidí! Výborně, Agi! Marku, krásný! Jirko! Jo, tak, nevím, po rozehrávce. Pojď! Honzo, přihrajeme dozadu, po rozehrávce, že chceš proběhnout sám. Jakube, podolej, podívej se, hele, zase je dobře, Filipe, Agátka, pojď. Agi, musíš. Hejta, to není tvoje strana. Krásný, Agi. Klidu, Kubo, neboj se. Zkus to z druhou stranu, dej mu to. Krásný, ale, krásný, Agi. Kubíku, ty. Dobře, hezky, všichni čtyři výborní. Dáme taky, pojď. Agátko, krása, to je ono, náhra. Daníku, na zem si to dej. Má na té osmičky, Marku, je to, jo? Marku, pojď nám potřišel. Tak, píč, ale. Jirko, Jirko, musíš. Pojď, Jirko. Ana, pojď mu pomoct. Nevadí, Štěpo, už jdeme k hráčů. Šimon doprava, Štěpo, zůstaň vlevo. A teď napadej. Štěpo. Dobře, Jirko. Štěpo, rychle, jsi do níže. Počas, výborně. A jeden, znovu. Štěpo, takhle jak cupitáci, tak na ně hned vyběhne. Pojď, napadej. Ondro, tvoje strana, tvoje Ondro. Aneška. Aneška, stoš tam tu nohu. Dobře. Rozehraj to tak. Pojď, Štěpo, budeme mít my. Štěpo, si vyhrážíme. Co jsi říkal? Hned to budeme klíčit. Aneško, to je tvůj hráč. A pak zase na svoje místo, Šimone, jo? Vyhrážíme. A jdi sám, jdi! Couvej, Štěpo, couvej, zaber! Jdi! Dobře, dobře. Dobře, Luboši. Daník si veme. Luboši, tak běž sám. Jdi sám. Dobře, dobře to bylo. Jdi to máš, Kubo, jom, jdi! Aneško, Aneško, jdi, Aneško, nepředu. Aneška. Souvej ještě, Šimone, na zem, neboj se. No, ale lepší. Koukej. Jdeme do brány. Souvni. Míra na střelu. Šimone, ještě. Šimone, souvni. A pojď, pojď, Štěpo, zabej. Pojď, pojď, pojď. Neboj se. Ještě, furt. Ondro, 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 ty. Aneška, do brány, brankářovi. Ondro, mají vojni, souvni. Ondro. Ondro, Ondro, souvni. A už koukej, koukej už! Šimonek za sebou, jo? Před hráče! Dobře! Dobře, Ondra! Ondro! Co jsi chce? Já jsem tam vystoupil čas. Ojane! Dobře, Aneško! Aneško, výborně! Dobře, Tomáši, dobře, Míra! Výborně! Máme, jo, zrychlíme to všechno! Pojď, Aneš, neboj se toho, pojď, pojď po něm, pojď! Výborně. Míro, zase out. Tak, Dane, vem si to. Osek, modrý, a červený, ne, pardon. Dane, vem červený. Si to, jdu Kuba, může. Hejdi se mu, Kubíku. Luboši, dovaj hrače. Míro, jdi si pro mě. Honzi. A dolejni. Pojď, dobíhej.
klidu, Jane. Dobře, Míro, krásná. Dobře, Aneško. Ukažte se mu, Kubí, kvůli ti to nemá kam hodit. Pojď už na něj. Jdi. A víš co? Dobře, krásná. Výborně, Tomáši. Tomáši, Aneško, výborný. Všichni, jo, všichni, všechny lidi. A vy co, Míro? Pojď, Mercel, pojď blíž. Míro, to není ani střelání přidávka, buď přihraj, nebo vystřel, jo? A ty stop. Nemůže, to musí jenom vykopnout. Do strany, Kubí. Kubíku, ne. Přihraj, jo, Dané. Maté. Pojď, Kubí, blíž. Pojďte oba. Hraj. Dobře, výborně, Bato, přijdeme! Máte se, Bato! Pojdu! Pojdu! Pojdu do něj! Tak na hází! Jo jo, házej! Za ním! Učím, ne? Za ním! Tak, na zem! Pojď k němu, Štěpo, pojď blíž k němu, pojď k němu, Štěpo, pojď k němu. Vy to, kuchu, jde to, jdi, Matez, jdi. Pojď. A vystřel. Dobře, hezky, kluci, krásný. A běháme. Už pojď na něj. Pojď, Matěj. Tak, Adis! Oj, dobře! Odrko, Jirka hází, Jirka hází! Krásný, Matej, fejto! Nádhera, nádhera! Krásný, dobře, máte si, oba! Otoče! Musíš, Jirko, už! Musím bránu! A vystřel! Musíš, pojď, Jirko, pojď! Pohodě, pohodě! Krásný, Jirko, to vrátil, nádhera, Jirko! Každý k jednomu. Tak, napadej! Pojď! A jdi! A jdi! Do strany, Šimone! Dobře, rok? Dobře to bylo. Jirko. Kráči, jo? Matý se fejto, hop! Musíme jít u něj. Napadej! Pojď, ale! A víš co, FIFO, no? Udělej si kličku, přihraj Jirka už. Ne, všichni čtyři! Ne, to! Dobře, Fifo, výborně. Matysku, Brinda, nevrátej se proti němu. Pojď se. Se bude přihrávka dozadu. A teď už. Pojď už. A se do strany ještě. Dávdi. Jirko. Napadej. Pojď, Jirko, pojď. Můžeš na druhou stranu. Ještě, Šimo, vyskoč. Druhou. Druhá, tady, Ajce, dobře, kusí, krásný. Od sebe, kusí, musíme se pohnout, Honziku. Ani už, jdu, pojď, jdu, pojď. Jirko, pojď. Tam nepojď, tam nemáš kůj. Klidu. Dobře, proti míči útok, proti míči. Tady. Tak Kubík to kopne, Honziku, máš být vepředu. Oba, stůjte. Pojďte, jo? Řádně. Na stavko, v klidu. Jirko! Krásný, Jirko, pojď! Tady střel! Znova! Dobře, rok. Pojďte mu rok. Pojďte se připravit! Šup! Připravíme, pojďte! Tak, už se koupí zase do strany. Pojď k němu, přijde to s... Tak, dobrý, to je hodně.
A hned hráči do sebou. Záda, Honzo, záda, záda. Máš čas, máš čas. Hele, máš jít za sebou. Divo, divo dopředu. Bogi, jdi sám už. Výborně. Dobře, na blatná. Přidáme, pojďte blatná, že? Celou holkama, pojďte holkama. Hráči, hráči. Dobře, obsadíme. Můžeš. Ho, Dané, Dané, pojď. Ještě. Jdi. A vystřel. Krásný legátko, nádhera. Přidáme. A znova, hezky. Pojď, dobře, Marku. Dobře, Mára, dobře. Výborný, Marku. Šimon. Osek hází. Štěpo, daleko to je. Přihraj si to s červenýma. To je ono, to je hráč. Klidu, dej si tam tělo. Já ti ne. Pojď tak, Aťko. Couvej, Šimone, couvej. Couvej. Tak už jdi. Dobře, Dané. Vystřel. Hrajte, hrajte. Štěpo, necháš ho takhle samotnýho. Tak pojď k němu, pojď k němu. Pojď, pojď, Šimone, pojď. Boj se. Hej, dozadu. Jo! Hezky, Míro. Jdeme rozehrát, Marku. Zase nic se neděje, koukej. Ne! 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 Ty jsi zprostě. Ještě. Jste dva! Máme, a hej, hej! Tak, Dane, dobře, pojď dobrá. Marku, krásný. Dobře, Štěpo, dobře. Koukej, jste tři u jednoho, tak pojď k jinému modrýmu, když je tam už spolu hráč. Vystřel! Šimone, teď tam bol. Hezky! Dobře, Agátko, krásný Agátko. Luboši, Marku, výborně. Dobře, zastav to! A znova, ne? Udané. Jej gola! Pryč, dolej mi to. Krásný, Marku, co tam pereš. Nádhera, Máro. Koukej po hráči, může se. Koukej po hráči. Pojď, Míro. Krásný, paráda. Já nikdo vejdu. Pojď blíž, Štěpo, pojď blíž. Co ty chceš? Máš, máme. Tak, nenech se přeskočit zase. Tak, dej to. Boju, Ondro! Couvni, couvni, já se na svoje! Ondro, couvni s ní! Pojď do brankáře! Zase u hráči každý! Luboši, pozoru, Lubo! Vrať mu to, vrať mu to! Štěpo! Ondro, hejbej se! A vy jste! Dobře, výborně! Ne, znovu, Marku, dobrá nečka. Mara. Pojď, Luboši, jo? Míro, pozoru, výborně. To je ono. Už vám to nemusím říkat, kvěli věci. Pojď, neboj se! Pojď, čelem, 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 Šimone. Vystřídáme, všichni čtyři. Tak, Šimonovi po zemi. Udrž to, Šimone. Dobře, dobře, výborně si, Marku, počkal. Marku, to viděl, díky tě chválím. Tak přihrajeme si. Už to neděláme s tím. Položí na zem, hrajeme, jo? Položí na zem, můžeš hrát. Hraj! Jino, v klidu. Jino, připrav si to na té branu, branku. Hejbnem se, pojď, dobře, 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 dob
Hraj, ještě hraj, hraj. Vata, nech jim. Do brankáře. Míro, dej to ještě. Šimone, vyběhni si proti míči. Pojďte, jo, pojďte se připravit. Obrana útok. A dej gola. Hezky. Výborně. 15, přidáme, pojďte. Tyrko, a jezdíme. Aj bojuj, bojuj, dobře, to musíš. Batna. Hezky, Šimone, to je Batna. Aniška, rychle, rychle. Na zem. Nová Jirko, už je outdova. Aniško, hodí si pro balon, ale jo. Tady máš další. Pojď dopředu. Aniško, ty musíš jít. Sám si. Pojď, dobře, Tomáši. Tome, to je ono. Přesvět lehci, krásný. Výborně. A dopředu, Honzo. Výborně. Tome, krásný. Aneško, výborně. A dí, Aneško, dí. Já už šívám, že kolika se jí. Honzo, pomíči. Výborně. Kráči. Tomáš je tam. Kráči, Honzo, doprava. Krásný. Neboj se. Pane Aneško, pojď. Pojď, tak vidíš. Pojď, Jirko, pojď na poleně. Nádhera. Tomášek! Tak mluvte o sebe! Tak znova, Tomáško, pojď si pro mě. Udrž to. Pojď. Tak teda, pojď. Podané, proti. Dobře, výborná práce. Jirko, krásný. Pojďte do zdi, útok, do zdi! Jdeme dopředu, Štěpán. Do zdi, výborně, vy stůjte, obránci, stůjte, čekejte, vám přijde. Jirko, pojď na svou stranu. Tak. Štěpo. Dami! Pojďte. Výborně, pojďte! Pojďte sem! Štěpo, Postav si to sám. Čup.
postav si to. Jedle kuživku do prostřed. Aby si byla prostřed u branky. Davide, prostředek si viděj. Dobrý, jdeme se...